Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího tutoriálu a dneska se mrkneme na to, co chtěli nakreslit naši uživatelé, naši odběratele. A jeden z nich je Avatar 132 Full, který chtěl ukázat, jak fungují přesně stíny. A to je Hrout Fail, který chtěl nakreslit nějakou anime postavičku japonskou. Takže se dneska obou vám doufám dneska poštěstilo, protože vám ukážu oba to, co jste chtěli. Nakreslíme si teda anime postavu, kterou jsem už dlouho nekreslil, takže uvidíme, jak to dopadne. A ukážeme si na konci i ty stíny. Jak můžete si všimnout, tutoriál jsem rozdělil na několik částí a ke každé části si budeme něco říkat. Začínáme jako klasicky předkresem, prostě jednoduchý válec nebo jednoduchá koule na tvar hlavy. Udělá se středová osa, to samé na hrudníku i na krku. A pomocí toho pokračujete dál a dále. Samozřejmě se nezapomeňte dívat na to, jestli vám souhlasí výška hlavy, jestli vám souhlasí šířka hlavy a jestli vám kompletně celé to tělo odpovídá tomu, co jste chtěli nakreslit. Pokud ne, můžete to včas opravit, dokud jste jenom v předkresu. Takže tohle to bude všechno ke předkresu a uvidíme se za chvilku do další části. A tu bude takový stínový předkres, který už vám vlastně bude nastínit naši další práci. Takže zatím.
Takže už si můžete všimnout toho, jak nám tady vznikají jednotlivý detaily a už jste si všimli toho, že tam vlastně máte ten předkres, ve kterým se zabýváte hlavně jenom těma základníma věcmi, to znamená velikostí hlavy a podobných věcí, abyste věděli, co kde bude, jak to kde bude stát a podobné věci. Když to tady už ty samotné kresby už se zaměřujeme více na ty detaily, i když samozřejmě ještě takový ty širokouhlí, který nebudeme používat úplně v té hlavní kresbě, to znamená určíme si, kde budou přibližně vlasy, jak budou asi tak vypadat, kde bude nějaký to sako, žádný detaily, žádný nic pestřejšího, nic důležitějšího. O tom ta hlavní kresba prostě je. Důležitý je, aby člověk u toho kreslení byl pořád odpočatej a pořád, dá se říct, soustředěný jenom sám v sobě. To znamená, aby nevnímal, byl spokojený sám se sebou, prostě nevnímal okolí, protože se často stává, že člověk, když je vyrušený, tak potom začne přemýšlet hloupostma a v tom kreslení to začne vypadat. Takže na to dávejte určitě bacha. Snažte se u toho kreslení prostě být odpočatý, být připravený kreslit, protože když budete kreslit jako pro někoho něco, jen protože musíte, protože jste v časovém stresu, ty obrázky podle toho budou vypadat. Když se například podíváte, tak já taky dneska kreslím se zpožděním místo středy. Ten tutoriál dělám ve čtvrtek, je to kvůli tomu, že jsem teď prostě včera neměl fakt na to náladu, protože se mi stalo pár věcí a prostě nechtěl jsem vlastně ještě kreslit, protože by to kreslení podle toho dopadlo. Zkoušel jsem to, ale prostě za boha jsem to nemohl dostat do ruky. Tak jsem za to vykašlal a udělal jsem to až dneska. Z toho právě plyne to, že se snažte prostě kreslit jenom, když vás to bude bavit, budete na to mít chuť a budete na to mít náladu. Prostě já už kreslením často zabijím i prostě nějaký smutek nebo něco, takže vlastně to mám na to náladu už skoro pořád. To samý platí i pro vás, zkuste v tom kreslení najít něco, co vás bude uvolňovat, ulehčovat vám ten život, o to vás to potom víc bude bavit a právě o tom to všechno bude. A uvidíte, že vám to bude hned mnohem líp. Tady uvidíte, že už se vlastně blížíme teď k nějakým těm důležitějším detailům, to už jsme si teď říkali, že vlastně teď budou už jenom takový ty širokouhlejší detaily, potom ty další detaily a tak dále, až se dostaneme k té samotné kresbě, kde budou barvy a zakončíme to těma stínama. Pro toho člověka, který to chtěl, ten Avatar 132 Full, pro který do tohle ty stíny budou. Doufám, že s anime postavičkou budete hrát fail, bude spokojený a doufám, že i jako zbytek budete spokojený a doufám, že se vám tutoriál zatím líbí, takže se uvidíme u další části, která už bude detailní kresba, to už vlastně se zaměříme na ty nejdůležitější a nejminimálnější detaily, které často dělají kresbu kresbou. Takže se za chvilku uvidíme, zatím ahoj a hezký poslech.
Takže náš obrázek už se pomalinku chýlí ke konci, vlastně už vidíte celkovou finální podobu, jak asi přibližně bude vypadat. Vlastně ještě nejsou dodělaný, ty se budou dodělat teď v podstatě v těch detailech a v detailech se zaměříme hlavně na to, aby jsme dokončili obrázek tak, jako chceme, v té základní podobě bez barev. To znamená, jak bude vypadat tý nejdůležitější pro nás, nejdůležitější kresbě a jak bude vypadat potom jakoby v celku. Takže teď už budeme dodělávat jenom tyhle ty detaily. A pak už se vrhneme na samotnou kresbu, vlastně na samotné barvy. Bohužel jsem si všiml, že mi tady chybí jeden obrázek k tomu, co bude následovat. A takže to budu muset spojit společně s tímhle s tím. A to jsou právě ty barvy. Ale myslím, že si to dáte dohromady, jak by to asi přibližně už mohlo vypadat. I když možná, já to tady možná mám. Mám to tady, protože... Ne, dobrý, mám to tady. Takže tam už vlastně uvidíte finální obrázek, jak to bude vypadat v celku. Takže tohle to bude dneska celý tutoriál, já doufám, že se vám bude líbit. Že ještě sám budu chvilinku mluvit na konci, než se pustíme do těch detailů a uvidíme, jak se vám to bude líbit dál. A samozřejmě budu rád za každý komentář, který napíšete, v podstatě i o to, co byste chtěli kreslit dál, co bude pokračovat. Brzy vlastně budeme pokračovat v animacích, o čem jsme se už hodněkrát bavili. A to bude asi všechno k tomuhle. Takže se doufám, že se budete tutoriál užívat a přeju, ať se vám dobře kreslí. A to je asi tak všechno. Přemýšlím ještě, co bych tomu řekl. Jo, oká dobrá poznámka u toho, že budete kreslit ty vlasy. Nezapomeňte na to, že ty vlasy začínají od jednoho místa, že rostou od jednoho místa. Takže od tohoto kreslete, jinak s tím budete mít problémy, jako jsem dělal problémy třeba já. Nechal jsem ty videa v té základní podobě, neupravoval jsem je, abyste viděli, že se občas taky spletu, nebo víceméně víckrát, protože tady v tu anima jsem dlouho nekresl. Takže to tam všechno uvidíte. Tak fajn, takže se uvidíme na konci videa. Já se zatím loučím a přeju příjemný poslech, takže zatím ahoj. Thank you.
Takže já vás vítám u poslední části a už se vrhneme jenom na ty barvy. Doufám, že se vám obrázek líbí, že se vám bude dobře vybarvovat. Dokonce jsem si přesunul i v Photoshopu ty vrsty, abyste viděli, jak si s nima hraju a co s nima dělám. Takže v podstatě uvidíte jenom to, že se vlastně vybarvím zvlášť sako, zvlášť vybarvím tu kravatu, ten vnitřek toho obleku. A vlastně zbytek udělám taky zvlášť. A dneska to nebudu dělat stínováním, to znamená, že nebudu používat pomocí toho smavit a zesvětlit, ale budu vlastně dělat jako zvlášť barvou, kterou vlastně vyberu jenom tmavší odstín. Nebo světlejší plato, jestli budu zesvětlovat nebo stmavovat. Tady se dostaneme k těm světlům, jak po nás chtěl ten avatar 132 fů. Takže důležitá informace na tohleto stínování je ta, že vlastně nejdřív je potřeba si uvědomit, odkud to svítí to světlo. Já ho tady budu na tohle obrázku umístěvat vlevo nahoru, do levého horního rohu. A tím pádem je potřeba si uvědomit, co je v tom dopadu toho stínu a co je v dopadu toho světla. Když se teď podíváte na tu postavu, vlastně je otočená k nám ze tří čtvrtin. Takhle to kreslení se jmenuje ze tří čtvrtin, vlastně kdy postava je natočená jakoby ze tří čtvrtin směrem k nám. A je potřeba si uvědomit, že to levý rameno bude osvětlený světlem, když to ty klopy na tom saku nebudou osvětlený tím světlem. A ten spodek pod tím sakem, ten spodek pod těma klopama taky nebude osvětlený, protože tam to světlo nemůže dopadnout. Není to nic těžkého, v podstatě se jedná jenom o tom domyslet si, odkud to světlo přichází, kam dopadá a jak může dopadnout. Nic víc v tom opravdu není a nejde to jinak vysvětlit. Je prostě potřeba si uvědomit, jak to funguje. Doporučuji, pokud chcete nějaké cvičení s těma stínama, jak to funguje. Položte si tušku, položte si na světlo, teď začalo konečně svítit sluníčko, se nám blíží jaro. Vemte si propisku, tušku, penál, cokoliv, hrníček, položte si ho na světlo a sledujte, jak ten stín vypadá, jak dopadá a co je v tom stínu vidět a co ne. Samozřejmě, že světlejší objekty vidět nejsou, stín je prostě jenom jeden a neřeší bílou ani zelenou barvu na tom hrnečku, ale řeší například průhlednost, pokud je to třeba sklenička a podobné věci. Takovéhle věci je potřeba si uvědomovat, když to kreslíte. Teď se zrovna dostáváme k té části, tam je to sluníčko a dopadá to světlo. Takže myslete na to vlastně, co se kde překrývá, co kde se skrývá, ono to jinak vysvětlit opravdu nejde. Musíte to prostě zkoušet a trénovat to kreslení. A tohle to bych tomu světlu asi řekl jediný, že opravdu vlastně to je fakt jenom o tréninku, nejde to vysvětlit, je potřeba to prostě zkoušet a zkoušet. Vždycky myslete na to, jaký ten tvar má, jak silný je ten dopad toho světla. Nezapomeňte, že každou hodinu to světlo vypadá jinak. To znamená, že slunce svítí jinak ve 2 odpoledne a jinak svítí ve 3 odpoledne. Je potřeba tohoto domýšlet, kam to světlo dávat. U těchto obrázků, pokud nejsou kreslený s krajinou nebo s nějakým pozadím, to není to potřeba to nějak detailně rozebírat. Ale když říkáme to kreslí nějakou krajinu, tak tam už je to hodně potřeba na to přemýšlet, nad tím, jaký to světlo bude. Když si podíváte, například hodně se na tom dávají záležet v anime, japonských anime, tam ty stíny hodně řešejí třeba. Tam je dobrý se dívat na to, jak ty stíny hrajou tu roli, jak to funguje. Pokud si nebudete opravdu jistí, jak ty stíny mají být, jak mají dopadat, doporučuji to prostě vyzkoušet zvlášť, udělat ten obrázek ještě jednou zvlášť, okopírovat ho třeba na počítači nebo ho prostě přes papír vzít, přes nějaký hodně světlý papír ho vzít. Vyzkoušet si ty stíny zvlášť nakreslit, anebo v Photoshopu nakopírovat celou tu vrstvu. Duplikovat, jak jsem to dělal u toho impa. Zduplikovat, překryt barvou, dát tam černou barvu, dát menší sitost té barvy a máte s tím vytvořený. U těch kreslených postav, u těch kartunů to zase tak důležitý nejsou ty stíny, ale potřeba tam jsou určitě. Stejně tak u toho anime zase tak potřeba nejsou zase tak viditelný, jako to vidíte tady například u toho mýho obrázku, ale taky tam potřeba jsou. Myslet jenom na to, odkud to světlo kam dopadá a nic více k tomu opravdu říct nedá. Tohle je asi to všechno, co vám k tomu světlu můžu říct. Já doufám, že se vám tutoriál líbí, uvidíme se zase u příštího a příští video nás čeká další tutoriál na RPG Maker VX Ace. Takže se mějte krásně, uvidíme se u dalšího videa, což bude zítra, v pátek. Takže se mějte krásně, lidičky, ahoj ahoj a doufám, že se vám video líbilo. Když tak komentujte, budu za to moc rád. Tak se mějte, ahoj.